se taky používají k léčení. Já vás chci pozvat k tomu, aby vy jste jenom zavřeli oči, narovnali se a jenom poslouchali a prožili si, co se tam přijde. A když jsme se teď začali krásně v tom šamanském kruhu, protože tomu se říká šamanský kruh, tak si dáme jednu písničku, která je od Indiánů a je trošku upravená. A zkuste sledovat, co dělá kytara, nebo co dělá Pavla nebo já. A zkuste být upřímní a zkuste si to dovolit taky. Podívejte se, jak se na ně hraje. V podstatě se do toho mobilní. Je v tom, že to chce co nejméně. Co jste zkoušeli? Co jste cítili? Když jsem chodil za vámi, brnění, vypadat. Používali se k masáži. Podívejte se na novinky a vytvořte dvojice. Vytvořit dvojice, vždycky dvojice na jiné. Tak jak to vyšlo? Dobře. Takže. Voda. Oheň. A ještě něco. Země.
nástroj vůbec, co existuje. Mezi ním je přibližně 5000 let, co zatím zjistili vědci. Vy máte kratší verzi, je to z toho důvodu, že někteří z vás ještě nemají tak dlouhou dobu a nemůžou žádnou na tohle nástroje. Jo! Nepospíchejte a pomalu se zvedněte na zadek. Posaďte pomalu. Nechte si na to čas. A už se můžete posadit pomalu. Tak, podívejte se na kamarády.